Ale tam totiž nejde jenom o to pokání. To pokání to je ta první fáze. Ale co pomůže tomu člověku, když já udělám pokání, když já k němu nepřijdu a neodprostím ho a nepohladím. Takže já to tedy dělám tak, že k těm bytostem chodím a prosím za ně a za jejich rody, aby jim bylo pomoženo, aby neměli nedostatek tam, protože oni většinou duchovně nemohou, tak prosím je za odpuštění a snažím se to vyrovnat modlitbou, že jim říká, budu váš anděl strážný, budu s vám, prosím, aby to bylo, aby vám teď pomohla, že nám celému vašemu rodu, že vám přijde dobré. A takovým způsobem se tam snažím taky ukazovat. Ono je to tak, že i to, co třeba jsme si za to okra pokládali, za to, že jsme to udělali ve stresu, ve spěchu, tak u toho člověka to mohlo způsobit náraz a tam to místo temné je v jeho duši, jeho nervové soustavě, on si to bere s sebou. A v tom stromě toho života je mezi námi mina, která může vybuchnout tím, že ten člověk něco nezvládne, když se s námi třeba někdy setká a mohli bychom něco spolu dělat dobrého. On ani neví, jak to zlo tu minu může použít. Třeba on už by ani nechtěl. Ale to napětí a to utrpení někde je a nikdo to nezasypá. Já nemůžu říkat, já to dám do rukou Krista, ať to za mě zasype. S tím člověkem by mělo dojít ke smíření. Já mezi mnou a tím, kdo mě ubližil, má dojít ke smíření, ideálně. Ale on tedy se musí také tím pokáním projít to, a nemůže ho zahrát také, že předstírat rozumově nebo tak. Protože to napětí v tom elektromagnetismu tam stejně zůstává. A stejně, i když bychom se setkali někde v jiném vesmíru, my to bereme s sebou. A to má za nás, kdo to za nás má ukryzen anděla, to je pořád naše záležitost. To znamená, že jestliže já někomu ublížím, tak já to tam musím jít zasypat, tu ránu zahodit. A potom teprve mohu chtít, aby se ten člověk se mnou usmířoval. Ta prosba o to odpuštění by měla jít zároveň tedy s tím, že tomu člověku to nějakým způsobem nahrazuje. Já ho už většinou nemusím mít u sebe, anebo on může být vůči mě v takovém konfliktu, že mě nepřijímá, ale mohu mu na té duchovní úrovni vysílat dobro, modlit se za jeho rod a tak tomu to přát. A to nejlepší, to dobré, a stejně to tedy na této té obecné úrovni. Pokud ten člověk ublíží mě, tak já mu nebudu věřit, dokud nebudu vidět, že se nezměnil. Já bych mu měla odpustit, když tedy já budu mluvit. Nebo každý ten duchovní člověk, když by měl odpustit. To znamená, to odpuštění by tam mělo být. To odpuštění znamená nepřijetí nic za to, že se dostalo něco zlého. Já tam nevkládám tu energii, která by ti napomohla, aby se ti stalo něco podobného. Ode mě tam ta energie nejde. No. Já ti tam ten vzorec neposílám. Ale pokud ten člověk toho nelituje, tak já tu ránu stejně mám, když mu to odpustí. A ta rána může krvácet a bolet pořád. A tak je to vlastně i to, když já něco takového dělám tomu druhému člověku. To znamená, to samoodpuštění je ten automatický předpoklad, že nepřeji zlé, nepřeji ti, aby se ti za to něco zlého stalo. To znamená, jestliže mě třeba pomluvíš, tak já ti nepřeji, aby pomluvil někdo tebe. Nebo jestliže tou intrikou způsobíš, že mě opustí můj manžel, tak já ti nepřeji, aby tebe opustil, tedy tvůj manžel.
To je vlastně to, že nevykonávám ani na té myšlenkové a pocitové úrovni to přání zub za zub, oko za oko. To je ta láska, kterou přinese Ježíš. Ale ten člověk zůstává pro mě ten, který zraňuje a který to třeba udělá i tomu druhému. Jestliže udělá nějakou intriku vůči mně, tak ji patrně dělá i vůči tomu druhému. To znamená, pokud to dělá mě, tak já to mám hodnotově zpracovávat, že mám to odpustit a mám za něho prosit. Ale nemusím se s ním kamarádit, protože ten člověk je nebezpečný. A dokud se nezmění, tak on to udělá znovu. A i kdyby mě stokrát říkal, že toho lituje, tak to může dělat jenom proto, že je to pro něho pohodlnější to tak říct. Ale pokud se v srdci nezmění, tak to udělá stejně někomu jinému. Protože ten vzorec, ten model chování tam je a on to ponese stejně s sebou dál. Jestliže člověk něco udělá jednou a neorituje toho, tak je tam velká pravděpodobnost, že to udělá znovu a ještě to bude horší a že se to bude množit. Protože ono je to takový potom postupný pád, on to nemá zpracováno, má tam negativní místo a ta negace s ním může o to víc se má vypolovat něčemu horšímu. To znamená, že jestliže někdo na mě připraví intriku a realizuje ji, tak já jako duchovní člověk nejsem povinná a ani bych tedy neměla s ním vcházet, že, do nějakého takzvaně teda toho užšího kontaktu, pokud on toho opravdu nelituje a nechce to napravit. Protože jedině potom je to smíření možné. To znamená, to odpuštění na straně toho, komu je ublíženo, je tedy ten základní předpoklad pro to smíření. Ale na straně toho, kdo ublížil, je základní předpoklad, lítost, aby o to odpuštění dokázal poprosit, alespoň ve svém srdci, protože jinak se ani nezmění, když toho nelítuje. Ale naopak se stává prohlubenějším, důmyslnějším nástrojem pro toho, který manipuluje s lidským vědomím. Takže pokud to přenesu do osobní situace a myslím si, že snáším nějakou nespravedlnost a nevracím to zpátky, tak je to něco podobného, že to nevracím. Ty to lásko vypáváš. Ale je dobře říct, mě to bolí, to by tam mělo být. Ale tady tímto se to zlo vypavuje. Tím láskyplným odpuštěním. Jestliže mě někdo ublíží a já mu odpustím, tak já ten výšlech, ten negace, já ho zpracuji, já ho vypálím. Ale nikoliv elektromagneticky, protože on to tam pořád drží tím, že se nezměnil. Ano. Protože já nyní to amazda zvučení dává ten úhel pohledu, který to dává z hlediska, který je pochopitelný i tím černým mágům a lidem, kteří se tím elektromagnetismem zabývají, protože ono je to pořád rozšavené. A ten druhý konec drží on. Jeho to potká. Mně již nemusí, protože když já to odpustím a zpracovávám na své straně, mě to již nemusí nikdy zasáhnout. A toho člověka to zasáhne, ale jednak je to v té hmotě pořád. A dává to podklad pro ty sítě, pro ty útoky. Tady je to rozřavené. Kdy to vlastně potom umožňuje, aby byla vytvořena jiná síť. Ale prvořadě, když člověk má jenom lásku a nevrací to zlem, tak to zlo vypaluje.